Takže čau, já jsem Lukáš, vítám vás u dnešní konečné minutky, dneska 28. října, 100 let republiky, pecká věc a určitě vás dneska čeká spousta věcí, teď tady nějaký do Brna a uděláme si dneska unboxy na jednu pecká věc, peckovní věc, kterou mám tady v figelice albertiácky a jo, na chvilku to vidíte, je to ano, naše století, jak můžete vidět, mám ty hry několik, těch her. Takže určitě můžete vidět, že tu hru mám třikrát a my si uděláme spolu unboxy na jednu hru a hlavně možná lidi bude soutěž o jednu hru, ale ještě to nevím oficiálně. Uvidíme, jak to bude a hlavně teď se domluvá i partnerství s Albertem, takže pokud to klapne lidi, tak budu oficiálně spolupracovat s Albertem, ale ještě všechno není, oficiálně bych pro ně dělal třeba různý ochutnávky a tak dále, takže tak. A jestli vám tohle video líbí, určitě hoďte like, odběr a zítra se vidíme lidi v Brně, čau.